Ahoj, jelikož jsme se z začátku bavili v mém prvním videu o tom, že pokec Anu o Aně by měl být takovej víc, jak bych to řekla, otevřenější a neměl by být tak formální, tak jsem si říkala, že vám tohle video zkusím natočit i během toho, co jsem nemocná. A abyste mi věřili, tak zrovna vám píchlej teploměr, dětský teploměr v podpaží, mám 37,5. Což není vysoká teplota, ale pro mě to vysoká teplota je, protože mám normálně 35,4, 35,3, takže opravdu při 37 už umírám. Dostala jsem angínu, vy co jste četli vlastně moje facebookové stránky, do toho se mi udělali velký afty v puse, mám opár, takže opravdu jakoby špatně mi je mi celkem špatně, nasadili mi antibiotika, beru teďko i brufeiny proti bolesti, takže jsem schopná nějakým způsobem mluvit. A jsem hrozný rebel, protože zatímco Míra vzal Teresku, naši malou dcerku, do obchoďáku, aby jeli vybrat peníze a moje kamarádka se uvolila k tomu, že vezme našeho mladšího synka na procházku, tak já tady teďko sedím a místo toho, abych ležela v posteli, tak natáčím tohleto video. Takže asi tak. Rozhodně to není ale takový, jako že bych se nějakým způsobem svým povinnostem vyhejbala a že bych nechtěla jakoby se svýma dětma bejt, že radši prostě počkám, až všichni odejdou a místo toho, abych se kulírovala, tak tady něco natáčím, takhle to určitě vůbec není. Spíš jsem si jenom říkala, abyste věděli, proč teďko nebudu nějakou dobu tvořit, že mi opravdu není dobře a nějakou dobu potom po antibiotikách nebudu moc ani na sluníčku, takže vůbec netuším, jak to bude s tvorbou toho, co jsem chtěla. Chtěli jsme vyrazit do zábavního parku, do akvaparku, do Škaretu, chtěli jsme vyrazit do Kselha nebo Šelha, nebo jak se to tady vlastně majsky říká. Chtěli jsme vyrazit do Tulumu a podobně, ale čas se nám krátí a já se obávám, že to asi nestihneme. Takže je pravda, že takovýhle videa by asi měl natáčet člověk, který má 90 tisíc odběratelů a 500 000 shlídnutí, nicméně já si prostě vážím i vás pár, který na mě koukáte, takže jsem vám tímhletím videem jenom chtěla říct, že jsem na vás určitě nezapomněla. Nicméně jedna, který máme teda kamarádku z Čech, která za mnou na měsíc přiletěla a potom jsem prostě dostala takhle debilní onemocnění, díky kterému prakticky ani nemůžu být se svýma dětma, protože angina, jak všichni víme, i infekční onemocnění. A opary a afty bohužel taky, takže nemůžu svoje děti pořádně chovat, líbat, nic, prostě tak. Ale určitě, jakmile se dám dokupy, do pohody, tak se na vás moc těším se na vás u dalších videí a už teďko mě svrbí kamera, abych mohla natáčet dál. Mějte se krásně, moc děkuju za lajky, děkuju i za komentáře, které teďko začínaly přibývat a u dalšího videa mějte se hezky, ahoj.